strana 21 dolní žlutý rámeček ten se zabývá obvodem mnohoúhelníku. Pojďme se podívat na tohle video a postupně si všechno ukážeme. Tak, obvod mnohoúhelníku značíme malým písmenem O, takže O jako obvod, ale u obvodu je malé písmeno. Pokračujeme. Tak, obvod úhelníků je součet délek všech jeho stran. No a na tom rámečku byl nějaký příklad, takže určitě si ho ukážeme. Tak máme tady mnohoúhelník ABCD. My víme, je to mnohoúhelník, jak ho nazveme? 1 2 3 4, 4úhelník. 4úhly, 4 strany, čtyři vrcholy. Tak, a tady bylo napsáno. Obvod mnoho je součet délek všech jeho stran. Já jsem říkal, že to je čtyřúhelník, takže čtyřúhelník má čtyři strany. Stranu AB, BC, CD, DA. A když sečteme jejich délky, tak získáme obvod mnoho úhelníků, v našem případě obvod čtyř úhelníků, takže se do toho pustíme. Začneme kterou stranou? Většinou se začíná tady ze zdola a postupuje se dál proti směru hodinových ručiček. Takže délka strany AB naměřili jsme 4 cm a začneme to postupně počítat. Takže 4 cm délka strany AB, pokračujeme v měření strany BC, Délka 2 cm, přidáme, takže 4 cm plus 2 cm 6 cm. Třetí strana, strana C, D, jejíž délku, ano, jsme naměřili 3 cm, přidáváme 3 cm, 4 plus 2, 6 plus 3 cm 9. DA, a, délka strany 2 cm takže 9 plus ty 2 cm rovná se 11 cm. Obvod našeho čtyřúhelníku rovná se 11 cm. Tak si to ještě jednou připomeneme. Obvod mnoho úhelníků značíme malým písmenem O. Nejdřív si to zapíšeme obecně, že sčítáme Délky všech strán, čili tady je výmenujeme a nezapomeneme na tyhle čárky, které nám značí, že sčítáme délky. Potom rozepíšeme ty délky, no a na třetím řádku napíšeme výsledný obvod mnohoúhelníku. Rozumíme tomu? Já si myslím, že ano, a že se můžete pustit do dalších cvičení.